Kluka. To je dobře. To bylo dobře. Výborně. Šikula. Kluka, to je ono. Když jsem chytal toho Hadese, ne teďka. Hades von Hessen-Knoit. Jo. 8letý. Já jsem si do toho strčila nohu. Ty jsi mi to nazula. To je dobře, výborně. To je paráda, výborně. To uteklo. To je ono, super. Super. Yes. Teď jsem ho odchytila tu chlapčíka. Šikula. Paráda, Klaus. Super. Tak ještě jeden a odnese si. Výborně. Šikovnej pes, ano. Ano, to je dobře. To je ono, výborně. Jo, to je dobře, kluk. Výborně, Klausík. Drž. Ivane, to je nejhorší, že zapomněl. No, nechce dobře.